Takže ahoj, já vás vítám u tady toho nového videa a už můžete vidět, že je to zase video z NHL 18. Už mám tady načtený zápas, hrajeme proti Buffalo a začínáme ve druhé útočné formaci, což je dobrý. A je to teda první předsezónní zápas, jestli se nepletu. A jo, my se budeme podívat do hry. Tak, simulujeme to. Já se omlouvám, ještě u minulého videa byl tam problém s autorskými právy na písničky, které zazněly na konci, který hráli v tom menu NHL, a za což se vám omlouvám. Shit. A doufám, že už se to nestane. A bylo to, jako video tam bylo, ale bylo to znepřístupněno na nějaké platformy, ale na počítači to normálně šlo, takže teďka už by s tím neměl být žádný problém. Tak, první bullet tady máme. Nice. To je důležitý, první buly. Oh, gol! A pěkná kombinace, pěkná. Pěkně to zahráli hoší. Tak, vyhráme tady další. Vypíchli jsme mu puk. Ježiš, já jsem ho netrefil. Tak pojď zpátky, pojď. Tak pojď. Gol! První gol. Musíme oslavovat, první gol v této sérii NHL, což je úspěch. Že konečně jsme prolomili to, tu smůlu, a dali jsme toho góla. Takže já jsem šťastný. Už vedeme 2-0, naše formace zařídila oba dva góly. Což je pohoda. Tak a rovnou si pojedeme pro puk. Aj. Tak jedeme zpátky. Teď jsem měl docela štěstí, že jsem tam takhle vyjel. Já jsem ani nevěděl, že hrajeme oslabení. Ježíš, to jsem ho mohl vypíchnout. To jsem nevěděl, takže jsem myslel, že normálně hrajeme 5 na 5, ne, že hrajeme oslabení. Tak nakonec to dopadlo v pohodě. Tak, a to je další střelení, že pořád hrajeme oslabení. Hrajeme oslabení pořád. Tak pojďte. Pojďte, ještě ubráníme to, ne, to oslabení. Dostaneme nějaký zbytečný gole. Nice. Tak to zkusíme zase dohnat ten puk. Yes. Jojojojojoj. Tam to vypadalo špatně. Hrajeme pořád to křídlo, nebo? Tak, pojď. Halo? Potřebujeme na střílečku. A skoro dal gola. A tak byla z toho střela. Ubránili jsme to, což je hlavní. Je to hlavní. Pořád vedeme 2-0. A 5 minut do konce druhé první třetiny, pardon. Akorát mě to vždycky vykopne tak, že jedeme do protiútoku, což je zvláštní. Pardon, omlouvám se. Ježíš, tak pojď. Tak blokuj, no, mě. Gól, asistenci máme. Teďka nějak, jak jsme se už probojovali do toho NHL, tak nějak nám začínají padat góly. Ať už asistence, nebo góly přímo. Tak si hlavně to teďka nepokazit. Zápas. A tam se to mohl zablokovat, když tam neskákal, jenom tam zakleknul, tak asi bych chytil tu střelu, ale nevadí. Pořád vedeme o dva góly. Příliš pozdě. Pořád vedeme o dva góly, což je dobrý.
Ježíš, ne, to ne. To měl jít na toho útočníka, ne toho obránce. Nevadí. Tak teďka to ubráníme. Ježíš. Dobrý, ubránili jsme to. Máme už útok do v plusu, což je pohoda. Což je pohoda, co jsme, to jsme fakt nikdy neměli. A uvidíme, uvidíme, co se vybrují z toho zápasu ještě. Tak. Ježíš, já jsem ho zase nechytnul. Nice. Jo, my hrajeme zase oslabení, hrajeme. Tak jo. Já jsem si to nevšiml, nevím proč. Nice, dobře, ježíš. A nedaří se nám. Přelévá se to z jedné strany na druhou, to je... To pro nás asi není dobře. Nakonec 2-3, dopadla třetina. Což na to, jak jsme vedli, není špatný, ale... Ani to nějak jako nepotěšilo, no. Padlo okolo 5 gólů za první třetinu, to je strašně moc. Tak. A jdeme na to další třetina tady. Tak, zpátky hlavně, teďka hlavně ubránit. Je jedno, jestli dáme góla nebo nedáme. Ty vole. Já nevím, nějak jako se mi nejde bránit dneska, nevím. Už je to 3-3, jo. Fakt z jedné strany na druhou se to tady přelejvá. Tak pojďte už jí. Ježiš. Tak, máme puk. A jdeme do protiútoku, pojďte. Ježiš, ale... To je nejlepší, že když vystřelíš backendem, tak ono tam nemá moc velkou... sílu. Ještě vystříháme. Máme bodička, ještě jsme střídali. Útok, no. Útok. Teda v útoku jsme dobrý, ale obrana nám stráda. Obrana stráda, no. Musíme zabrat. No, teďka jsem dal špatnou přihrávku, nevadí. Ježíš, hlavně on nestratil, on ztratil. Tak zpátky, no, musíme. Ju. Tady ty zákroky vždycky vypadají špatně. Tych vypadají špatně. To jsme mohli jít na trestu. To by nebylo nejlepší pro náš tým. Nice. Tak. Zpátky zase. Nice. Útok do přihrávka do protiútoku, vystřídáme rovnou. Tak. Teďka je to zase obráceně. Máme dobrý útok, ale obrana. Obrana pokulhává, no. Ježíš, jsme se dostali do dalšího kola. Tady to je dneska jak na střelnici, ty jo. To jsme v té před tím draftem nezažili tolik gólů, že vypadlo v zápase. Yeah. Ale přijde mi to, nevím, jestli je to lehčí nebo ne. Přijde mi to tak jakože vyrovnaný. Vyrovnané mi to přijde. Tak, teďka, ne, nejsme na bule. Nejdou nám bule, zase nám nejdou bule, no. Na těch se musíme zlepšit. Musíme tu techniku zlepšit. Tak pojď. Pěkný, jo. Super. Defenzivní podpora. Akorát bych se rád dostal do toho obranného pásma. Lol, jako vždycky chytne za tu hlavu.
To je vždycky funny. Tak, další vazování. Ježiš. Ty kámo, ty nás drtí. Ty nás tak motaj. Ježiš, on to tam byla ta hokejka. Tak to ne, kámo. Tak to ne, tady to. Tak vystřídáme. Ježíš, ale jak tam byla ta hokejka, jak jsem tam seknul ten puk, tak to bylo unlucky. To bylo unlucky. Nevadí, to už asi nepůjdeme. 4-3. Jsme prohráváme po druhé třetině. Koukneme se, co nám tady trenér říká. Špatná obrana, formace, nepokrytí volného hráče, OK, prohraná fázování, jo. Tak uvidíme. Uvidíme, máme zase dobrý útok, sehráme ve druhé lajně. A zase sehráme oslabení, ty naši strašně faulujou to. Pojď. Tak nedávej. Já jdu asi... Tak pojď. Tak, máme vhazování v útočném pásmu při oslabení 4 sekundy. To bychom mohli nějak využít. To bychom mohli nějak využít. Jo no. Luzu hazování. Ježiš, tak nevadí. Nevadí, špatná přihrávka. Nevím, jestli to bylo špatně mířený, nebo to někdo tečoval od nich. Ale nevadí, nepovedlo se. Další střídání se snad povede. Ježiš, my jsme dostali dalšího góla. To ne, hoší. Tak pojď no. Ale on se vždycky otočí a vyhraje to vhazování to. Ježiš. To je jakože unlucky no, když týpek ti to sebere. To je unlucky. Ježiš, kamo, ne. Nedělej. Nedělej, že to prohrajeme tady ten zápas, nesmíme prohrát. Tak pojď, vyhraj to úplně. Super. No jako... Tak. Já jsem tam všichni tři propadli, tak zpátky. Zpátky, Yoshi. Tak pojď. Super, můžeme jít na střílečku. Musíme dát toho góla, hoši, aby jsme to vyhráli. Ten zápas musíme vyhrát, to jakože jsme si dali góla a... Yes, přesilovka. Tak pojď, přesilovku hrajeme. Jsem super, díky za blok, kam. Díky za blok, kámo! Ne, nebudu se stekat. Kámo, tam jsem mohl dát... Aaaa, chcem to vystřelit a od mě bloknul, sakra. Ejka, už asi nepůjdeme, co na tu přesilovku. Yes! 5-4, tak teďka vyrovnáme, hoší. Musíme, no, musíme dát gola. Jak nám říká tady trenér. Tak. Ježiš. Ale pěkná střela. Nevím, jestli to bylo tyčka nebo ne, ale asi spíš ne. Tak pojď. A jedem. Nevadí, pojďte, hoší. Pojďte.
Nice. Zablokovali jsme tu střelu. Teďka, ježiš, on to nechtěl. Tak jedeme na střílačku. Tak jedeme. Nepůjdeme, no, vystřídáme. Nevadí. Nevadí. A pojď. Dík, no. Dík, že se mi to dal třeba. A já se můžu víc vyžadovat ty přihrávky. Já třeba vůbec nevyžaduju přihrávku, jakože nemáš kam to tlačítko na vyžádání přihrávky. Půjdeme tam? Nepůjdeme. 5-4 jsme prohráli. A unlucky, ale první zápas, kdy jsme dali gola, máme dobrý útok, ale obrana dneska nic moc, no. Nějak nic moc. Doufám, že jsme to celkový hodnocení nám vyjde. Na, celkově vyšlo nám to nakonec. Nakonec nám to vyšlo. Ještě jako... Nebylo to úplně 100%, no. Ano, chceme odejít. Tak. Co pan nás tady čeká dál? Ukážeme si. Koukneme se, co nás tady čeká dál. Ve. Jsme do dalšího zápasu. Ale u... jo. Oh, nice. Hrajeme první lineu. A rosteme. Už máme i na tom tady, jak můžete vidět. Nebo asi neuvidíte. Ale máme už 70, předtím jsme měli 69. Ok. Zahrajeme si další zápas teda. Jsme v první line tentokrát. Což... Myslím si, že je pohoda. Ježíš, co to je za týpka? Nevím. Nevím. No, krát musíme zlepšit půle. A potom to bude ready. Zlepšit bule. A to je jediná starost, co nás teďka trápí. Tak. Přeskočíme to. Nemusíme slyšet, tak nás tady komentujou. A teď. Nevadí. Nevadí. Ježiš, ne. Ježiš. Nice. A, ale chytrá střela, no, ale je ta chytrá střela trefila bránu, bylo by to. Ježiš, ale. Jajajajajaj. Ale tak dostal se to k tomu golmanu, nice. Dostal se to k tomu golmanovi. Já jsme je trošku zatlačili. Což je pohoda. Pohoda. Jsme byli teďka hodně dlouho na střelce. A hrajeme oslabení, yes. Ježíš, já jsem chtěl, tak. Unlucky. Hadí. Já jsem zpátky na svý místo. Bych tady nelítal. Ježíš, ty vole, jak to... Já se... Koukám na hru a je s ním úplně... Nevadí, no. Tak jsme dostali góla. Ale hoši, nestrácíme takovýhle puky. A máme tu střelu. Ježiš. Vystřelili jsme, trefili jsme aspoň, netrefili. Kdyby jich tam stečoval ten obránce. Ale máme střel, nice. Máme hodně střel teďka máme hodně střel, fakt že jo. Uvidíme, když se tam zase dostaneme.
Ježi, dva góly nám dali, ne, jeden gól nám dali, předtím jsme dostali jeden. A zase máme oslabení. Ty naši hráči pořád nějak faulujou, to nevím. Ty kráso, kdybych dal góla. Hlavně to nestratit. Ne, jdeš si? A nevadí, nevadí, ztratili jsme to. Hrajeme už pěti? Ne, nehrajeme ještě, než máme oslabení. Dostal jsem to dál. Tak a jedu na střílečku. Jedeme na střílečku, vystřeláme. Jo, dobrý. Střídali jsme. To už bylo teda druhá. Druhé oslabení. Gola, nice. Gola jsme dali, nice. Tak jdeme, no. Good job on that face off tying the man up. Up the wing still with possession and with hope. Uj. Nejdeme na trestnou hlavně. Hlavně ne na trestnou. To by nebylo dobré pro naše hodnocení. Ale to není dobrý. To není dobré. To není dobré tady to. Ježiš. Asi budu jenom se zaklesávat při tom buli. Tak, vysvídáme. Ježiš. Pěknou šanci tam měli. Jo, se asi nekoukneme do konce. Ne, ani gola jsme nedali. Nevadí. 3-1 po první třetině. Není to tak dobré, ale není to nic nemožného, že jo? Tam předved minulý soupeř, že to není nic nemožného. Tak. To je důležitý vždycky. Super. Tak, pojď. Kdy hrál na druhou stranu, no? Tak. Ale chytej to, kámo. Ježiš, unlucky, no. Jaj. A máme tu střelu, budeme mít i v hazování. Nebudeme, protože jsme vystřídali, byli jsme vystřídáni. Ne. Jsme zase byli dlouho. Hrajeme přesilovku, OK. Tak pojďte. Jej. Se to nezahráli moc dobře. Tak pojď. Pojď. Ježiš, gol! Ale ne. Ne, kdyby se to tam dokutálelo, ten puk. To by náš tým pozbudilo. Dobrý, žádný gol. Na žádné straně. Tak se ukažte, Detroit. Ukažte se. Aha, pěkný. To ano. Super. Tak a hop. Jo, jsem kladivo. Jo, gol! Máme asistenci. Asistenci. A teďka jdeme hoši. Tohle nás pozbudilo. A je to bully, kdy jsme. Jajajajaj, jsem tam projel. Ajajaj. A dali jsme gola. Nice. Ještě by to chtělo jeden gol. Dát teďka do šatny jim. Ojajaj.
Oslabení. Když jsme dali teďka v oslabení góla, to by bylo tak super. Tak super by to bylo. Tak pojď. Oj. Defenzivní podpora. Super. Nice. Chytej. Jaj. Se nesmí, ne? Takhle nežet kdo golmana snad. 5-3. To bude do konce třetiny. Tu už je tam asi... Podíváme se tam ještě. Oslabení. Takže jsme to ubrali. Hrajeme 17 sekund, 5-4, ok, ještě. Ještě máme oslabení chvilku. Pojďte, hoši, to ubráníme, ne? Ježiš, mi tady úplně... Co to je? To je úplně někdo spamuje. Tak, buly. Kam? Horší věci na práci, teda ne horší věci na práci, důležitější věci na práci, ne, horší, než sledovat, jajajajajajajajaj, hlavně nedostat gola, tak, a vystřídáme. Teďka, když jsme dali gola, jestli tam ještě jednou půjdeme a dáme gola, to by bylo úplně nejlepší, gol do šatny, to je, ale nedali, nevadí. Nevadí, ale dotáhli jsme to, už je to o jeden gol. A jdeme to vyhrát, ne? Teďka snad hoší. Tak pojďte, hoší, pojďte, pojďte, pojďte. Ježíš, pojď. Ježiš, on se bral ten puk. Nebudu mu přizvedávat tu hokejku, to. By jsme akorát... Nice. Jaj. Nice. Uj. Tak nevadí, jdeme na střílečku. Vystřídáme, už jsme byli unavení. A řekl bych, že docela dobrý šance jsme si tam vytvořili. Nice. Ježíš, zase oslabení. Ale to je, to už je kolikátý, snad pátý, šestý oslabení za ten zápas, to je strašně moc. Nice. Dobře. Bych tam zabral. Ale na, to neříkej, že... Jsem se okou, náspoň zase jsem byl vyložen. Crosscheck, jo? Tohle, možná byl, ale... nevadí, no. Nevadí. Ježiš. Jsme dostali dva góly. Tak to je unlucky, no. To máme co dotahovat, jakože. Teďka hat-trick. A... Tohle... Já nevím. A tohle nebyl, já nevím, jako. Tak tím jsme si posrali zase celý zápas, dva fauly a... 4-4 a... Fá, kámo. A jako... To, co tam předvedli, počkej, pojď. Tak super. Pěkná přihrávka, Keša. Super, no. Ach jo. Zase se pokadili zápas, to už potom, po tomhle zápase už asi nebudeme, no, v první léně. Jsem se teďka dát tři góly nalepený na sebe, aby se s tím dalo ještě něco udělat, ale příliš pozdě. Nevadí, chtěl jsem ho nabrat. Ježiš, halo? Ježiš, ne.
A ne, pojďte už jí. Ještě se vrátíme a zkusíme ještě jeden protiútok. Aťka se si posrali obranu. Žádné učení, jo. Ach jo. Tak unlucky no, unlucky je druhá hra. Hrajeme o čest, to máš pravdu no, kouči. Ach jo, zase jsem, nevím no. Když jsme se porvali, aspoň nám to. Nevadí, tak vyhráme aspoň tady to bully. A... ale to by mi tam musel ten týpek pomoct. Super no, aspoň to tam doletělo. Týká hlavně nedostat góla a bude to ready. Ah, to už je. Ježiš. Ne no. Tak pojďte už, aspoň toho góla nedáme teďka. Pojď. Tak, unlucky. Unlucky, no, neprošel tam ta přihrávka, nevadí. Ježíš, to nebude ani Cčko, to je C minus, ty vole, to je. 6-2 prohrát to... Ne, takhle nebudeme první, no, to... Jako nakonec, no, týmová hra, obrana, útok, dobrý celkem bych řekl. Ale... prohra. Ty jo, 27, to asi nebude dobrý, no. Uvidíme. Dosimulujeme to do dalšího zápasu. Tak ukažte, co pak tam pro nás si trenér přichystal. Tak. Načítá se. Jsme do dalšího zápasu. A příští zápas a já. Zůstáváme v první útoční formaci. A máme tady další zápas. Tak jo, díky za to, že jste tady byli dneska. Prolomili jsme smůlu a dali jsme konečně góla. Sice ten druhý zápas se nepovedl vůbec, ale to nevadí. Příští zápas snad bude lepší. A uvidíme se zase u dalšího videa. Takže mějte se. Čau.